Vítejte u dalšího dílu podcastu Ztracené pravdy, kde dnes odhalíme šokující tajemství světa kosmetiky. Co kdybyste zjistili, že některé kosmetické produkty, které považujeme za neškodné, mají temnou a nebezpečnou minulost? Připojte se k nám na cestu do historie, kde se beauty trendy a neuvěřitelné pravdy prolínají. Zůstaňte s námi až do konce, protože dnes vás čeká překvapení, které vás šokuje. V minulosti nebyla kosmetika jen způsobem, jak vylepšit vzhled, byla to často záležitost mocenských her, rituálů a nebezpečných experimentů. Když dnes nanášíme make-up nebo si kupujeme krém, málo kdy si uvědomujeme, že za některými z těchto produktů se skrývají temné pravdy, které by dnes už byly považovány za nebezpečné. Pojďme se podívat na jednu z nejšokujících částí historie kosmetiky. Ve středověku používali lidé k dosažení světlé pleti olovnaté produkty. Olovo, které bylo součástí make-upů, mělo za úkol odstranit pyhy a skvrny, ale ve skutečnosti způsobovalo otravy a smrt. Tento trend byl běžný hlavně mezi aristokraty, kteří věřili, že bledá pleť znamená vyšší postavení. Olověné kosmetické produkty byly nejen toxické, ale i smrtící. Pokud se podíváme ještě dál do historie, ve starověkém Egyptě používali ženy a muži kol, tmavý prášek na oči. Tento make-up měl kromě estetické funkce i ochranný význam. Věřili, že kol je ochrání před zlými duchy. Bohužel kol obsahoval olovo a toxické látky, které vedly k infekcím a dalším zdravotním problémům. Přesto byl považován za symbol krásy a božství. V 20. století pak přišel nový šokující trend – radioaktivní make-upy. V 30. letech se prodával radium face cream, který měl údajně zlepšit vzhled pleti a odstranit vrásky. Tento produkt obsahoval radioaktivní látky, což vedlo k tragickým zdravotním následkům a rakovině u těch, kteří ho používali. V té době lidé netušili, jak nebezpečné mohou být látky, které považovali za zázračné. A co dnes? Možná si neuvědomujeme, že některé kosmetické produkty obsahují látky, které byly dříve považovány za nebezpečné, ale v moderní kosmetice jsou dnes považovány za standard. Jak se tedy vyhnout nebezpečím, která zůstala skrytá v historii kosmetiky? Šokující fakta: olověný make-up ve středověku, olovnaté kosmetické produkty, které používali aristokraté, způsobovaly otravy a neplodnost. Kol ve starověkém Egyptě, tento oblíbený produkt obsahoval olovo, které vedlo k očním infekcím a dalším zdravotním problémům. Přesto byl považován za ochranu proti zlu. Radium face cream. V 30. letech 20. století se prodával make-up, který obsahoval radioaktivní složky a vedl k vážným zdravotním problémům a rakovině. Kosmetika a moc. V některých obdobích byla kosmetika používána k udržení moci a postavení ve společnosti, což vedlo k nebezpečným a toxickým trendům. Tak jak vidíte, kosmetika není jen o vzhledu, je to příběh o ztracených pravdách, nebezpečných experimentech a tragédiích, které se odehrávaly za oponou krásy. Možná bychom se měli zamyslet nad tím, co všechno dáváme na naši pleť a jaké historie se skrývají za našimi oblíbenými produkty. Děkujeme, že jste byli s námi u tohoto dílu Ztracených pravd. Pokud se vám líbil, přihlaste se k odběru, abyste nezmeškali další šokující příběhy. A nezapomeňte napsat, co si o těchto tématech myslíte. Těšíme se na vás příště.